Takže důležitá a zásadní věc je, že vás tímto vítáme v Bečově nad Teplou. Nevím, kolik to má obyvatel, ale je to tady moc pěkné. A proto si to také celé projdeme i s baťožinami. Jeden pokoj náš. Víš, kde máme pokoj? Tam. No vidíš? Já vám vysvětlím podstatu této velice trapné hry. Tahle hra nemá žádnou pointu, nemá prakticky žádný smysl. Tři! Aertek! Víš, co mi došlo? Jsi ještě dítě. Většinou ani nechápeš, o čem vlastně mluvíš. Jelikož máme dílnu kameramanství, tak točíme. Víš, prostě má, přijďte, točíte, rovno. Ptáte se, Eliška Bagala nesměla dost na to? Ještě. Já nemám žádnou školu. Před maturou jsem srazil nějakou ženskou na přechodu. Sám asi obě nohy. Jo, kamera, akce. A budu vařit. Umím skvělej falafel. Takový uchylnej usměr do té kamery. Tak já tak ještě jednou. Hele, hoří Bečo, Juraj přijel. Nazdar. Čau. Už možná i v pondělí na toho kováře bude pozdě, jo? Ideální by bylo, kdybychom za ně mohli buď dneska. A nebo v sobotu, v neděli, kde on teda nemá jakoby otvírací dobu nějaký, že by pracoval tam, ale aby byl ochotný nějak to, kdybychom ho dnesky požádali. Potom tam máme ještě toho člověka v kostýmu, který bude smutný. Tam... Mně by se pak líbil smutný klaun. Smutný klaun by byl super vejmý. Hrozně, jo, je to jako jaký strašný kliše, ale mně to přijde jako dobrý kliše, no. A jak vám to šlo? Nebo jakkoliv, nebo spíš jako co jste přitom prožil, ale jako... No. Je to hrozně jako asi... Tak chodně mě facko, ale jo. Byla zase taky stříkacová. Trochu jsme projeli ten scénář, něco jsme upravili. Ideální pro rodiče. Profil vždycky tam bude, jako, tak rozklikne Filip Kršiák, teď to video prostě jenom ten konec, prostě jako těch 20 vteřin, jak tam rozsikává tu holku. Teď jdeme na lokace, tak uvidíme. Nicméně sám jsem živnostníkem, osobou samostatně výdělečně činnou, čili si nějakým způsobem ten čas musím zorganizovat sám. Buď jako trochu dál od dveří a já vás tam jako pozvu rukou, jo? Pamatuj si, že ten tam má vlastně tam musíš s tím, tam musíš jenom dvě repliky tam. Mohli byste tam proběhnout, kluci, Lukáši a Žene? Pěkně, Kristofe, pomož! Aha, to zlatné! Matilda s Kristofem jsou docela učená jako učená dvojice. Ne, asi. Martina, můžeš. Tada! Jo! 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 Zvuk. Kamera. Akce. Zabiják, co? A do toho, tady do toho bych dala tu harmoniku z tenkrát na západě, to. Dobře, tak já nějak odejdu. Prostě mi jste vyšeli. Kamera! Jede! Poříme! Co je? Ten song je dobrý, co? Pojď rád? Což teplej, vy? Dám si drink? Že leží, tak úplně ve své režii. Občas mám pocit, že se šinu 25 snímků za vteřinu. Občas mám pocit, že leží, tak úplně ve své režii. Občas mám pocit, že se šinu 25 snímků za vteřinu. Thank you.
Máte všichni na mě telefon? Ne. Ti odvážnější můžou dokonce objímat okolo jdoucí lidi. Právě jsem získal od speciální efektu z Barandova, kdy vlastně s tím, já je hořím tady s tím letím, no, jako. Využijeme tento táborák! Tak není hra, on by už tam nebyl. Potom. To by bylo parádo. Jo, to nebylo nějakou. Už svítá, protože svítá, pomalu už svítá, svítá. Tenhle film to bylo asi pro nejtěžší natáčení, co jsem taky zažil. Vlastně točili jsme to v noci celý, asi tři noci po sobě, takže jsme skoro vůbec nespali. Točili jsme to v lese, kam se obtížně dávala technika, světla a tak, takže to bylo všechno takový hrozně dlouhý, ta příprava. No ale myslím si, že to mohlo dopadnout mnohem hůř, jsem s tím spokojený docela nakonec, dopadlo to dobře z toho natočeného materiálu, to bylo určitě to nejlepší, co se dalo sestříhat. Hele, to je v pohodě, to pak jak sestříháme. To rozhodně neberu, jedem znova. Hrozně děkuji těm lidem, protože to bylo hrozně náročné. Hlavně pro kluky to asi bylo těžké hrát, protože jsme hrozně dlouho se rozmýšleli nad tou dvojicí, co to bude hrát, protože tam bylo, muselo tam být mezi nimi vidět i ten kamarádský vztah. Bylo to někdy náročné usínání nad kamerou, tak když jsme natáčeli prostě celý den non-stop, 4 hodiny zavřený v jednom pokoji kvůli na závěru, bylo to těžký, ale myslím, že jsme to zvládli docela dobře. Co tu děláme? Pro mě, jsi to zvyklý na něco jiného, tak mohu říct? Co? Na začátku jsme vlastně dostali jakýsi námět a ten jsme postupně přepracovávali. Různě se měnil v tom tvůrčím jako procesu, ale hlavní myšlenka zůstávala stejná. Možná, že teď jako vám není úplně jasné, co jsme tím mysleli, ale doufáme, že na po druhý, po třetí, po čtvrtý to snad bude trošičku jasnější. Snažili jsme se hodně mluvit tou obrazovou formou, jelikož vlastně tam nejsou žádné dialogy a prakticky to není takový ten klasický film. Je to opravdu spíše takový poloexperiment.